Čau lidi, vítám vás u toho, co vedle, to bude reakce na battle, kámo. Bude to reakce na normálně Mortal Kombat, normálně jich se bude umírat, tady normálně chcípem. Chcípem tady. Chceš rozhodnout? No, zdravím vás u tohle videa, vypadám hodně v píči. Ježiš, bordel na stojek hajzl. Tak, dobrý. Nic nevidíte, vole. Tady nic nebylo, vole. Předtím tady to... Ani moje. Tak. Jdem se na to vrhnout. Vypám hrozně, kámo. Vypám hrozně. Řeknu to takhle veřejně na internetu. Jsem hrozný, vole, prostě. Bojím se hadů. Dílo, prezadáme. Tak, vole. Jdem si to pustit, vole. Hádám, že tadyčka tady budu betlit. Až no. Za námi zakončit druhý ročník. Uka. Skybox Studio, aby jsme se vrhli na poslední challenge The Mac Rap roku 2023. Oh, co nás dneska čeká, máme tady sluchátka, Forgen! Sluchátka, mikrofony, Forgen! DJ skate pult, a to znamená jenom jedno, Forgen. Budou battle. Těšíme se Fire. Na to. Tak to je. Máme 4 finalisty, kteří se proti sobě utkají ve dvojicích a z níž vždycky vyjde pouze jeden, který... To jo. Postoupí do finále v Lucerna Music Baru. Kdo postoupí dál? O tom rozhodnete právě vy, diváci. Ale k tomu si řekneme až na konci. Pojďme na to. Jako první soutěžící přichází Hiny the Kid. Divný, když je to v názvu. Už vím. OK. Nástup. Kámo, nějak takhle, jak Hiny jde teďka nahoru, tak nějak takhle jsem chodil do školy, tak jsem se cítil. Jo? Takhle jsem se cítil, koukal jsem do země. Takže bude zde do školy teďka. Podle mě tak se cítí teď, kdyby šel do školy. Je to fakt těším se na tuhle challenge, hlavně z toho důvodu, že chci vědět, jak to celý dopadne. A těším se na to, až se to celý uzavře, protože chvílema to je docela stres. Cítím pressure, zároveň cítím velkou podporu. Pressure. Od lidí a... Nechci to posrat, chci to zabít, takže do toho dám prostě. Chci to zabít. Jako vždycky. Proč to chci zabít? Všechno, co do toho dávám. Od začátku, jako v této soutěži jsem nevěděl, jestli to, co dělám já, bude to, co lidi chtějí slyšet. A to, co třeba po letech chci slyšet, za poslední roky jsem se do toho jako dost dostal a vyvinul jsem se tím směrem. A věřím tomu, co dělám a budu to dělat dál. Ready! Ryu si mega sympatiák, tyve. Jsem rád, že jsem tady s ním, ale zase na druhou stranu, už jsme to spolu řešili dřív, je zvláštní pocit jako jeden druhýho poslat domů, že jo? Protože spolu sdílíme tuhle tu journey. Na jednu stranu je to škoda, ale prostě je to fucking soutěž. That's how this goes. More. Já počinu. Příště. Myslím si, že to nikdo z nás nepojme úplně způsobem, že se tady jdeme zničit. Jdeme ukázat svůj art, jdeme ukázat svoje bars a utkat se prostě v tom, kdo je schopný to zabít víc. A proti němu se postaví nikdo jiný nežli Drillius. Píče, tak ta vozvě na tomu zandala úplně jiný nádech, kámo. Píče, tak tu uzvěnu, ty vole, tak to tam úplně to vybouchlo teď, píče. Brd, zajebal. Oh, metalik, oh, jaký sneakers, obsidiany, ne? Těším se celkem, jakoby, jo. Konečně něco, kdy se můžu ukázat, jak by umí rapovat. Myslím. Věřím si na to, že bych měl vyhrát, ale na druhou stranu to přeju i Hinymu, takže středně. Středně. Já nemám jako nějak psát ohledně někoho nebo prostě na někoho nějaký texty. Spíš jakoby píšu, co mě napadne vždycky v hlavě, víš co. Když jsem nějaký jeden feeloval, napsal jsem dobrý text, pak jsem 3 dny nic nenapsal. A tak. Já když píšu texty, tak já asi, nevím, asi musím fetovat, abych měl dobrý texty. Asi to jako neberu nějak, jako, že bych přímo jakoby zápasil s někým, jako jiného mám rád, víš co? Z těch lidí, jakoby, s kterýma jsem se bavil, tak jsem si nejvíce líbil. Víš co? Takže... Protože tam sedí a baví se jak s falákem s tou kamerou. Pro mě... Víš jak, brácho? Je takový zrovna von, víš co? Ale jinak ready, pohodě. Ready. Podle losování začíná první Hiny the Kid. Let's go, zajeb to tam. Yes, let's do it.
OK. Oh, let's spin this shit, jak to spinovat. Au. Insane. Jo. Rádi máme shit complicated, ale pravda často má pár slov, co bych měl psát, to je od... No, teďka to tam piče naběhlo jak... Tetris. Jo. Rádi máme shit complicated, ale pravda často má pár slov, co bych měl psát, to je otázka, co nemusím si už klást, bro. Kámo, řekni mi, co mám dělat, jak kdyby mý steps byly vedle, vždy budou rady... Haha, Drillius, žádám, Marzenom. Ne, bracho, dávám. Kdybych dával bary, který si unka z vás sedne. Chcete být součástí game, přesně proto zníte tak same. Jde vám hlavně o place, nevěříte ty energii, ten vibe, co vyrábí art. Ještě jste too scared na to nosit svůj face, tak si na to musíte hrát, jo. Damn, son. OK, takže tohle byl Hinner the Kid a nyní je na řadě Drilly. Co? Juice, pojď, let's go, zajem to tam. Let's go, kill that shit. Yeah. Skybox Studio, The Mac Rap. Fuck jo. Pičo, proč se tak sekávo, a co tam mám vesnice zasrana? Vrap. Let's go. Rap je moje terapie, je, po každý si řekne, co mě sere. Furt dokola to píšu, nestane se more, že by to bylo na píču. Rap je moje terapie, ty nevíš vůbec terapie. My nechceme už přestat, v trpu jsem tak dlouho, že bych u mě mohl přespat. Přeci taky moje palivo, a zem to jak turvo, kladivo, nechápeš bylino. Dole jsem jak to má more, ulice mi sluší, a jestli se ti nelíbí, tak stále jdi z toho ti boje. Máme tady... druhý kour. Round 2. Let's go, kid. No, začínáš. Yes. Let's do it. Let's go. Nechci disit, chci přinášet smysl. Žádnej petl, radši pošlu mysl. Pánem svýho času a svý trasy. Až na rohlícký dny, kdy jsem v práci. Za ty roky, co dělám rapy, nekopu hroby, ale stavím tracky, inspirativní jak Deckly. Ty bys chtěl být koky, ale cítím pochyb, skoro plný bucket. Pičo, nejsem lucky, vím, kdo jsem, brzo to zjistíš taky. Není třeba vytasit kvér, radši udělej track, co mi udá směr. Život není fair, nehodlám se posrat. Dokávaj jsem naživu, není způsob mě dostat. Yeah. Yeah. Okay, ready. Yeah. Bo ready. Hin the kid, ty kokos, zajebal jsi. Zajebal jsi. Okay, Hiny to má za sebou, druhý kolo je na tobě, musíš mu to vrátit, let's go. Okay. Sleduju kroky, co mě dostanou ze stoky, bro. Nesále mladý a proto píšu ty sloky, co? Píše mi koča, jasně nemám nějaký gramino. Víš, já jsem namrdal a všechno jsem to ztratil. Ošukám hulku a půjdeme kalečit, nic větší mi, pojď jdeme odpad. Můj víš, jak píče, jak máš jen hovna, ty padaš dolů a my jdeme z jedna. Jak buď ti ví, tak já půjdu po schodech, flow ze mě kapes spíš lé jako nos. Ego ti sežere a bude konec, trpí forever ti za zem zvonec. Sleduju zima a klubuje hit, je. Buď kevy hlavu a nebo už zmizí. Nechci se bát, čak. Jsi jen sniče, nevěřím nikomu, já jenom mi byť bra. Zabil. Druhý kolo, dobré, vrátil jsem mu to. Dobré. OK, dvě kola mám za sebou, Hiny, je na tobě, aby si začal to třetí, buď to ukáž něco novýho, anebo to prostě zabij. Jsem na to ready, let's go. Yo. Boy. Yo. Stop povrchní muši tu bez nápadů. Jak je možný, že kvalita zamotá ti hlavu? Postoje jsou jako hlasy z davu. Když nemáš gang, máš zavřenou tlamu. Nebej dope, to chce odvahu. Co je trendy, je na rok, pak je to v tahu. Nevidím důvod vybírat stranu. Stále jsem tu pro všechny ve stejném stavu. Ej, ať si každý dělá co chce. Shout out lidi z kopce. Limitace jsou jen vevnitř. Shout out lidi z revnic. Z doby i z letery, leta věří ve mně. Začíná to vypadat dobře. Dělat věci opravdově, na to nikdy není pozdě. Jestli to fakt fucking klapne, tak si pište, že dorazím a zakalíme to hrozně. Yeah. Damn, son. Hiny to zajebal, je na čase mu to vrátit, ale víš co, čeká na to ulice, čeká na to celý internet, všichni diváci, co to dneska sledujou, pojď to tam zajebat, draku. Jistrů, na to.
za prsán, bereme flaška, bámen gram. No jsem velký, já nejsi fan, ty paní prče, nemůžeš k nám. Na sebe údělat, jak moržíme, men tepe, důkaz mi dej stejn, dávaš dneska. Nezdravu pauzu, já nechci hrát, stejně pojď, budem muskou, jak mám na vest. Nemůžu hrát, nic neříkej ne, když si čaj, tak půl ke mně. Víš, že něco chceš, já ti to nedám, můj rychlý. To je být, more, to Zaprsan, bereme flaška, bámen gram. No jsem velký a nejsi fan, ty paní prčet, nemůžeš k nám. Na sebe údělat, jak moržíme, men tepe, důkaz mi dej stejn, dávaš dneska. Nezdravu pauzu, já nechci hrát, stejně pojď, budem muskou, jak mám na vest. Nemůžu hrát, nic neříkej ne, když si čaj, tak půl ke mně. Víš, že něco chceš, já ti to nedám, můj rychlý život to stále hledám. Celé to hledám o ulici tašky, zvrdit si dávaj pořád ten mask. To je sak, mám ale než mi slovo, když jsem tu nebyl. Jedu polen, 24/7 more fallen. Padám pořád na dno, ale do mezi jde moje. Jedu polen, jsem na samý lidi, díle kolem. Nezvedme ti foam, mezím do studia. Bomba! Damn, son, jaký switch? Teď mám na čem Borci, sedět. Máte za sebou tři kola, tohle je vaše. Na čem teď mám sedět? Pověz mi to. No já nevím. Asi na ní vzduch? Tak teď jsem to vyřešil. No, tak teďka jsem to piču posral. Mrdám židli, vole. Jde do ajzlu. Čo? Židle nežidluje, vole, vůbec. To je úplně v piči už. No, tak jsem si právě vytáhl půlku židle. Vadí. Ještě poslední, dejte do toho maximum, držím vám palce. Heny, začátek je klasicky na tobě, už to znáš. Dej do toho maximum. Pár z vás zajímalo, jak zní ta fucking anglická sloka, kterou jsem nepoužil. Here it goes. OK. Yo. Feeling relentless like calling the leakers. I promise it's gold coming out of your speakers. Was kinda bored, now I'm feeling too eager. Even when old, I ain't coming out meager. Better shit coming, you better believe it. Right the endeavor, I never could leave it. Giving you hope, cause I know that we need it. Fuck what you seeing or hearing on TV. Real shit is out here, never could beat it. Everyone sees how America bleeding. Stuff that don't matter, they trying to feed them. Shit that you throw out just like a graffiti. Probably has meaning, but somewhere beneath it. Hide the intention, but me, I can read it. Saving the wisdom, I'll never delete it. Pray for my demons, I know I'll defeat 'em. Tohle bylo tvoje finále, ty kokos, ceníme, damn son, Drillius, je to na tobě, poslední kolo, poslední take, ukaž co v tobě je, máš na to, věřím ti. Let's go. Díky bro. To rady. Drillius. Gang shit, wow, put. Jen kepne kap, vodka z vody, je to tak. Neděláme piču ten, řekl jsem to tolikrát, yeah. Jestli budeš drzat, tak mě budeš polka, yeah. Jestli budeš drzat, tak mě čaj. Budeš pš, piju pivo, pálím pak. U toho mi hraje sad. Nechci dělat stejný shit. Jako ně, je to vak. Dáme ho, tím myslím klid. Hatry zadní se odek. Řešíme jenom jak video. Love a ti nové fit. Okay, tohle bylo poslední kolo. Shoutout Drillius, shoutout Henny the Kid, congrats. A uvidíme, co předvedou další dvojice. Yeah, yeah, yeah. Goodbye. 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 Dnešní epizoda je u konce a vy můžete rozhodnout o tom, kdo postoupí do grande finále v Lucerna Music Baru. Podmínky jsou jednoduché, napište, kdo z této dvojice byl lepší, dolů do komentáře pod tímto videem, máte na to ready. 24 hodin, protože v pondělí v 7 hodin večer je to ready, vole. Budou výsledky na... No, nezajímavé to, další dvojice. Chceš rozhodnout o tom? Nevím, co chci. Chci skéro, kámo, chci trávu. A tak no. Sto tisíc! Dejte mi to, zvolím to. Ček, ček, zdraví tě Forgen, tohle je druhý video, naši finální challenge The Mac Wrap. Znovu ve Skybox studiu, až na to, že venku už je tma, jsou tady červený světla, to znamená... Oh shit. ...že bude peklo. Bude peklo. A já se na to extrémně těším. Klasický challenge, pokud jste neviděli, mrkněte se na to, ještě u předchozího videa jsou všechny pravidla, co nás dneska čeká. Zbylá dvojice si to dneska proti sobě rozdá a my už se nemůžeme dočkat. Let's go, jdeme na to. Pau, pau, pau. Jako první soutěžící dnes přichází Harvey. Zase, jak kdyby šel do školy, do prdele. Kámo, filu tě.
Rozumím ti, bracho. Ty pič, už jenom ten krok musel být dávno. Ne, že bych se nějak extra těšil jako na tuhle challenge, ale za mě to asi bude jako fajn a určitě dobrý zpestření skrz všechny challenge. Bude to ready, vole. Bude to ready, vole. Dáš to, bracho. Zandáš. Zandáš no, to. Dostal jsem těžkýho soupeře, co se týče fanouškovského hlediska, ale to kdybych nevěřil, tak ani nepřijdu, takže já si věřím a bude to stačit, co myslím. Cením. Proč jsi takovej kámo, že úplně... Ten týpek má v píči, ale dokáže ti úplně poslat do prdele. Vlastně mi moc nesedí to, že se vrátila až jako takhle pozdě, víš? Že možná za mě by bylo fajn, kdyby když se měl někdo vracet, že to mělo být dřív, protože dostala to, no, tak možnost předskočit ty challenge, kvůli kterýma, že třeba například já jsem jakoby chodil a furt jsem z toho byl v píči a furt jsem jakoby to řešil. To je pravda. Dohrával všechno, přijde jakoby někdo a předskočí všechny ty challenge a vlastně má už... No, to je pravda. Jenom jedno a může jít rovnou na live. No já dám this shit. No já dám. Takže původně jsem, když jsem teda se dozvěděl, že bude rap battle, tak jsem teda přemýšlel nad tím, jak to jako udělám, protože jsem nechtěl právě kluky jako nějak disit, protože se s nima znám. A tím pádem, když jsem dostal náru, tak jsem vlastně se mi otevřeli dveře, že jsem dostal někoho, kdo mi vlastně nebyl sympatický, koho vlastně neznám. OK. Jako kámoši, když se to jako dozvěděli, tak ty teda nemají ještě víc vlastně než já. OK. Takže tam to lítalo včera večer a doufám, že lítalo to tam. To bude stát za to, no. A proti němu se postaví divoká karta, kterou jste si vybrali vy, naši diváci, a není to nikdo jiný nežli Nojáda. Gang, gang! S Betlem žádnou zkušenost. Vzhledem k tomu, že si myslím, že moje silná stránka je v lirice, tak by to mohlo fungovat. Ne, sebevědomí dnešní bych ohodnotila asi tak na 7 z 10. Vždycky se může něco pokazit, ale když se dějou takovýhle věci, tak si myslím, že jsem dostatečně připravená. Tak Harveyho neznám, jako už vůbec ho neznám osobně, jeho hudbu jen tak okrajově, že jo, tady ze soutěže. Jsem zvědavá, asi nemám žádný názor na to, že jdu zrovna s ním. Mohl to být kdokoliv a bral bych to asi úplně stejně. Psala jsem ho ještě předtím, než jsem věděla, s kým půjdu, takže bych to nazvala takovým univerzálním disem trošku. Jako je tam asi dostatek pokory, humoru i no, nějakého takového lehkého vyhejtění, ale ne mířenýho na něj. To dá. Kdy mě prdel z tý židle, vole, sedím okay, na... Takže máme tady druhou na vzduchu, dvojici. Vole. Harvey, seš na řadě, musíš to odpálit. Seš ready? Yes, sir. Okay. Yeah. Běžím noci jako p-p-p-p-panter. Střílim na bíte jak s-s-s-s-sniper. Nikdy nechodím pozdě jak Uber driver. Nepiju vodu a si budu pít Tiger. Stejně je to tvoje kunde, chce mít Harveyho na kalbě. Nedělám ilegál, nikdy neskončím ve vazbě. Všichni se nám smáli, vrátím jim to v plný palbě. Co? A to, že takhle malý kup na kterou skává zdravě. Je to jenom o tom, že se snažíte márně. Mně to bylo bohem dáno, nebylo to zrovna. Mám něco zropáno, ale ještě nemám vyhráno. Pau! Okay, takže tohle byl Harvey. Na řadě je Nojáda, vítáme tě zpátky mezi náma. Čau, more. Borka pozoruje vele strop. Tam vidí texty, víš. Let's go. Etiketa pro mě znamená hodně předtím, než o tobě začnu ripovat, popřiju ti lak. Jsem pořád malej fakan, ale klidně budu učitel, ředitel a mistr, jestli ty dneska budeš žák. A sorry, není to nic osobního, nenávidím jenom lidi, který doopravdy znám. Já nevím, jak se podíval. Jo, píči. Tvý jméno si pamatuju asi natolik jako tvoje bars. Všichni stejný, já nemám důvody sovat ani jednoho z vás. Až skončí tohle kolo, zapomenu tvoji tvář. Každý druhý rapper, mafiána, hráč. Každý čavo kolem mě si hraje na Honzu. Ale žádnýho z vašich men já necítím strach. Já se nemusím bát, kdo vyhraje, ty máš stejnou cenu, i kdybys byl za vodou jak Tony Stark. A jestli poletím ven rovno v tomhle kole, tak se budu smát. Jsem zandala, ani jsem nemusela tvý jméno do huby brát. Yes sir. No a rady. Já, její první kolo je za náma. Harvey, co ty na to odpovíš? Je to ok. Ok. Dobrý. Tady by... Nějaký kouf, to znamená, že přihořívám. Kouf? Prý začíná tady být nějaký kouf, to znamená, že Homer dává brkou.
ten Homer tam na gauči, Máme to druhý kolo, Harvey, jdeš na to, let's go. Emo grill, zavřu tě do sklepa BDSM. Slyšel jsem tě promluvit a řekl jsem hned TPSM. Rapuješ o věcech, jak kdybys měla BDR. Místo tebe, bitch, pustil bych si radši ASMR. Nezdíháš tempo, jako killer. Jsem čávo z hudu, jako DRMZ. A všichni říkaj, co jsem zač, na co si ten smrtvu hraje. Přitom neznáte background, já, Pussy gang syn, malá holka skap. Velký kušami svek, hadry, designer jak chlap. Moje music je Na koho to bylo? Nevím. Asi... To byl, vole, Michal David. Jsem čávo z hudu, jako DRMZ. A všichni říkaj, co jsem zač, na co si ten smrtvu hraje. Přitom neznáte background, já. Pussy gang syn, malá holka skap. Velký ego, žádný svek, hadry, designer jak chlap. Moje music SUV, tvoje Peugeot, žádný kick. Fonteče jak Missouri a Mi Boys pořádáme up. Hej, tak tohle byl Harvey a jeho druhý kolo. Jak na to odpovědí Nada? Jsi ready? Mm-hmm. Tak let's go. The Mac, Vrap, Skybox, let's go. Okay. Planeta se točí kolem toho, co má kdo mezi nohama, čas dá tomu konec. Kluci mi říkaj, pane, je dostávám do kolen. Nemusím to dělat, ale mu dělám to slovem. Ať počítám, jak počítám, každý z vás jen zlomek. Mý reality, tohle není battle, ale... Co Harvey, píče, jak tam čumí. A kdybych se snažila vyházet... Vodec tam, že stojí já. Jsem dneska k obědu. Víš co? Vyhlídková jízda, dík za fajn profil. Metr šedý, ale vidím tě, jako bych stala tisíc metrů nad mořem. A šele z mý hlavě říká se, nejde hádat s Magorem nahoře. Z týhle pozice na vás koukám jak praotec. Na město plný kopií klonů mezi nima. Nechci zapadnout, naštěstí svítím jak halogen, jako blesk. Nemusím používat explicitní výrazy, i teko pokémonech. Zadek na kope. Těžko víc. Okej, tohle byla Nojáda, její odpověď. Jdeme na třetí kolo. Doufám, že jste ready stejně jako my, diváci u obrazovek. Fuuu, hoří to tam. Fajo. Nemám si čak. Vole, jakoby, já nevím, jak to hodnotit. Jdeme s námi Kouř a taky Harvey a Nojáda, třetí kolo. Kde tráva? Jdeme na to, let's go. Nechápu, co tu děláš na Spotify 20 tisíc. Tvoje music bronza, moje music za to rizí. Podívej, máma, tvůj syn hvězde kamer televizí. A nemě strach, za chvilku budem sedět na penězích. Nehraju žádný hry, já jsem ten fucking real one. Ty hejtuješ, já tancuju fucking Seawolf. Seš píči za micem, je fucking demon. A po třech letech konečně plním si dream OG už battle, hej, s Nikolou zotká můj svět. Nebereme žádný sračky, žádnej kokain ani cat. Baby, házej pr... Kámo, proč je kokain sračka? Štrajzl! Deli a na mě udělej ten prdco, a na mě udělej ten prr. Proč? Hej, tohle byl Harvey. Proč je kokain sračka? Jo, vlastně je, ne, je to sračka. Jeho třetí kolo, Nojáda je na řadě, dáme nějaký jiný beat, co ty na to? Klidně. Úplně bych se taky zarepoval, kámo. Úplně bych tam chtěl být a stát tam. A zadnovat. Jenom s lidma, který nemají v hlavě cementy. Jestli máš slovní zásobu, klidně podebatujeme. Otevírám chat, jestli dokážeš napsat liriku, jako kdyby si byl Samuel. Slovní zásobu, klidně podebatujeme. Jako ten timing dobrý. Se hádám jenom s lidma, který nemají v hlavě cementy. Jestli máš slovní zásobu, klidně podebatujeme. Otevírám chat, jestli dokážeš napsat liriku, jako kdyby si byl Samuel Beckett. Za bary, co mě zdemolujou, platím zlatým a flow, kterou jsem ještě neslyšel, a klidně vyplatím šekem. Za rovnocenný soky platím back. Nehledě na to, že na účtě nemám zase tolik peněz. Tohle je kamarádský pokec, se nevyprask. Při psaní baru se musím docela hlídat. Dávám si bacha, aby všechny mý slova dávali význam. Budu místa stejně s nimi a umí fakt dobře plýtvat. Na co se tlačit hore, stačí použít výtah. Jestli si to nedal sam, tak nepomůže výhra. Ani nepotřebuju, už jednou jsem to líbla. Ale baví mě rapovat, dnes si na rap jenom dívat. Okej, tohle bylo třetí kolo Nojády. Jak jsem byl rady, bo. Můžete všimnout, za náma se to trošku rozdářilo. Je to tím, že se... Benga, vole! Zdrej, vole! Do prdele, vole, benga, vole!
Vtip. Blížíme do velkolepýho finále. Harvey, tohle je tvůj poslední vstup. Dej do toho maximum, chceme vidět peklo. Já jsem Pikachu a ty jsi Ash, bitch. Dobře víš, jak tohle dopadne. Já si to vykupal a teď tady stojím zaslouženě. Koupený lajky, bitch, I don't like it. Já mám píči, říkám fuck you. Nedělej se mnou, zavolejte pussy genka. Tokyo fuck you, trošku ego down. Proto tě ego neposlal dál. Ne proto, že by Tokyo každý vyjebal. More dick, říkej, že jsem wannabe. Vy stojíte tam a já zase tady. Nikdy jsem netvrdil, že jsem gangster nebo dealer. Každý slovo pravda, nejsem wannabe klamár. Máš dar, ale když nabíháme na mic. Ano, Adam, jako jo. Jako jo, ale teďka úplně v hlavě, víš, no já víš, co se teďka řekla, podle mě. Jako jo, jako dobrý ten Harvey, ale jako kdyby tam byl Nopi, tak to bude lepší, podle mě, víš? To si řekla Norada, podle mě, v hlavě. A já tady. Myslete si to. Ne, jak je tam. Jsem, tak to bylo Harvey, jeho poslední vstup. Je to ready, vole? Diváci, mluvím to. Doufám, že to sledujete ale takový, stejně na pět. Sleduju to, se na pete jak trenky, mracho. Je, jako to i my tady prožíváme. Potí se mi vajíca, mám tam, vole, a tady normálně Poseidon, pičo, tam dělá Vltavu už. No já do poslední vstup týhletý challenge nepatří nikomu jinému nežli tobě. Fak to užij, dej do toho maximum, let's go, jdeme. Jsem zvědavý, bo. Yo. Ej. Tyhle bar jsem celá, než bych věděla, kdo tady dneska bude můj oponent, bude můj sok. Jsem to nemusela vědět a stejně jsem tušila, že se po každý trefím a že i poslepu já dám koš. Děkuju vám za pozornost, tobě gratuluju k výběru tvých obratů, k výběru použitých slov. A sorry, jestli tě to se mnou nebavilo, ne každý ho baví, že každý mu track je sloh. Tohle mě nikdy nepřestane bavit, být klidně může být papír, origami díl k dalšímu dílu. Točím dokumentáry, když vydám na pitchu track, se nepřestane vařit. Uvidíme, koho si fan zapamatovali, když to nebudu já, mi to ani nebude vadit. Některý lidi by jednoduše zmanipulovali many, asi nebudu rapper, ale bavit, kamo, fuck it. Jo? Kej, tohle byla nojáda. Marcha, jsem takový bavič, že já bych, bracho, já, prosím mě. Já bych rozmacou vesnici, já bych tam mé přišel a bych tam byl jenom a oni ten čurák a já bych tam byl a to lidi a oni víš, úplně bych, tak ne, dobrý jsem piča. Hele, jdu si lehnout, děkuji, že jste koukali. Fuh, dneska to tady bylo fakt ostrý, tak farma. Uvidíme, co na to děláci. Chcíp sem. Jako jo, ale podle ten Hiny a Drillius, vole, to mi bavil víc teda. Dle mého osobního toho, tady jsem moc to, víš, tady jsem moc, to bylo moc rychlý na mě. Víš, já mám rád občas, když ta flow je taková, no, že to prostě zachytím nějak, ale tady to bylo, jako bylo to dobrý, vole, bylo to ready, vole, no Jada zandával a Harvey zandával, víš co, já jsem to nezandával moc. No nic, Instagram je by Nopi, vole, seď to a nazdar, vole, čau.